Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Liberalismus. Latinsky liber, svobodný, liberalis, svobody se týkající, svobodomyslný, je politický směr nebo také filozofický pohled, který stojí na tom, že svoboda je prioritní politická hodnota. Tato ideologie původně vznikla v 17. století v Anglii a má kořeny v evropském osvícenství. V různých oblastech světa se však liberalismus dále vyvíjel odlišně a proto může mít slovo liberalismus celou řadu významů v závislosti na kontextu a regionu. Tolik slovníková poučka o liberalismu. Přiznám se, že pokud by v ní nebyla slova, že slovo liberalismus může mít celou řadu významů, protože se v různých oblastech světa vyvíjel odlišně, nepoznala bych v této poučce to, co se dnes za liberalismus běžně vydává. Protože se mi zdá, že až příliš často se svou původní podstatou a nejvyšší hodnotou, tedy se svobodou, nemá už nic společného. A protože jsem si chtěla ověřit, jestli jsem v tom sama nebo je nás takových víc, přizvala jsem si na dnešní povídání kolegu, který napsal velmi zajímavý text a nazval ho O mezích liberalismu v teorii a v praxi. A ne, proč jsem se s uplývajícími léty pozvolna přestal hlásit k označení liberál a proč si myslím, že evropský liberalismus má zásadní, zanedbaný a možná fatální problém. Ano, mnohým z vás je už teď jasné, že mým dnešním hostem je matematik, komentátor, analytik a spisovatel Marian Kechlibar. Ještě dodám, že je autor knih Zapomenuté příběhy. Mariane, jsem ráda, že jste přišel, buďte vítán. Dobrý den. Mě zaujalo ve vašem článku, protože z toho budu vycházet především, že jste napsal, že ve 30 letech jste se jednoznačně považoval za liberála. V 35 ještě jakž takž, ale s pochybnostmi, kamže to ta celá věc míří. A nyní, když je vám 40, tak si už nic nalhávat nemůžete. Nejste liberál. Řekněte mi, kolik vám je teď? 40 a půl. A půl. Skoro 41, bude to 41 v srpnu. Takže platí to i po tom roce, že nejste liberál? Čím dál víc vidím, jak se ta nálepka liberál... To je, jako kdybyste měli hromadu nějakého koření v kořenkách a přenášeli na všechno nálepky, ale tím, že na sůl nalepíte pepř, tak se z ní pepř nestane. A to je přesně to, co se podle mého názoru děje s tím liberalismem. To je pojem, který úplně vyčpěl, co se týče vnitřního obsahu. Vyčpěl za 10 let, protože když jste psal, že ve 30 jste byl liberálem a teď už nejste, tak by to znamenalo, že se nějakým zásadním způsobem ten liberalismus změnil za pouhých 10 let, což u myšlenkového proudu a ideologie je poměrně okamžik. Ne, myslím si, že je to spíš tak, že se posledních těch 10 letech začala ta nálepka čím dál intenzivněji používat pro nějakou obranu statu quo, který ale právě s tím liberalismem původním nemá mnoho společného. A před těmi 10 lety to ještě tak intenzivní nebylo. Tehdy si člověk mohl říkat, dobře, no tak mám liberální nějaké vidění světa, ale a ti politici dělají něco trochu jiného. Dejme tomu, že jsou nuceni k tomu nějakými kompromisy, protože jsou nějaké reálné rozložení sil, které tomu vždycky nepřejí. Ale tehdy se aspoň na všechno, co bylo, řekněme, pro ten status quo nelepila ta nálepka té liberální demokracie. Tehdy se ten pojem snad ani ještě neužíval pořádně. No, obecně vždycky podezřele, když si demokracie k sobě začíná přibírat nálepky typu lidová. A většinou je to náznak, že to není s tou demokracií zase tak žhavé. A to, jak se posledních asi 5 letech, možná 3, roztrh pytel s tím pojmem liberální demokracie. Přitom, když se reálně podíváme na její výsledky, to nejsou uspořádání liberální demokracie. Extrémní případ se pojďme podívat na Francii. Tamní prezident Macron se dostal k moci na základě dvoukolového většinového volebního systému, který není jako zrovna vzorem demokracie. Tam v druhé, ten je vysloveně navržený bývalým generálem de Gaullem k tomu, aby přiváděl k moci silné prezidenty. A jeho vedlejší efekt nepříjemný je, že v podstatě každá strana, která je dostatečně kontroverzní, tak ještě i kolem 25% nemá skoro žádné zastoupení v parlamentu, takže
zanechává bez reprezentace ohromné množství voličů. A jeho způsob vládnutí vidíme, jo? Neustále nějaké zákony omezující svobodu projevu, včetně toho, jak iniciovali posílení autorského práva, které vysloveně míří k tomu, aby potlačilo schopnosti menších organizací fungovat na mediálním trhu. To byla francouzská iniciativa, celý ten článek 11 a 13. A velice tvrdý postup vůči demonstrantům. Kde je tam ten liberalismus? To je pomalu nejregulovanější země v Evropské unii. Na všechno máte předpisy. Pracovní zákoník práce má, myslím si, že má několik tisíc stran, jo, když si to srovnáte s tím naším, který si koupíte z toho Sagitu a ten má centimetr a půl. Jo, ale i ten občanský zákoník už se nám trošičku rozrostl a zbytnil. A tohle to se nedostáváme k tématu. Příliš mnoho zákonů svobody smrt. Jo. Jako příliš mnoho psů zajícova smrt, tak příliš mnoho zákonů je svobody smrt, protože říká se, že je povoleno, co není zakázáno, ale ono je toho zakázáno čím dál víc. A řekněte mi, když říkáte příliš mnoho zákonů svobody smrt, znamená to příliš mnoho liberalismu demokracie smrt? Protože jste říkal, že vlastně si všímáte, jak je to s demokracií ve Francii špatné, když je to liberální demokracie. Oni se tak sami říkají. Právě já bych to tak neoznačil. Já bych to označil jako poloautoritářský systém s nějakýma volbama. Jo, protože reálně za to přivádí k moci jedno barevné vlády a v případě třeba té poslední vlády, která vznikla, tak to hnutí en marche, nebo jak se to vyslovuje, to je hnutí, které v zásadě stojí na Macronovi. Tam je Macron a milion osobností třetí a čtvrtořadých. Žádná z nich mu nemůže dělat moc velkou konkurenci. Teď asi některé jako proevropské posluchače naštvu, ale ono se to zase tak moc neliší od našeho ANO. Jo, taky jako jeden boss, který to založil a tisíc poskoků, ale že by tam byla nějaká úroda osobností, které by případně mohly svého šéfa zpochybňovat, nebo dokonce, nedej bože, ho jednoho dne sesadit, to tam nevidím. Jo, a v takovýchhle strukturách se málo kdy daří nějaké svobodě. Jakmile není potřeba k vytváření zákonů dělat nějaké kompromisy, tak si tam jako ten, kdo je generovat, může nadiktuje, co chce. A to je situace současné Francie. A jak za to může chudák liberalismus? Tak, liberalismus není osoba, já bych ho nelitoval. A nevím, jak k tomu ta nálepka teda přišla, ale zrovna ten Macron se jí zaštiťuje velice intenzivně. Vy jste řekl, že za uplynulá léta a desetiletí se praktický rozsah pojmu liberalismus a zejména složení množiny lidí, kteří sami sebe za liberály považují a jak jste před chvílí řekl, se liberalismem zaštiťují, posunul kamsi, kde to s původním obsahem klasického liberalismu už nemá mnoho společného. Když si to takhle přečtu a budu si hrát na to, že všemu intelektuálnímu rozumím, tak je mi to jasné. Ale nevím, co si pod tím představit konkrétně. Podívejme se třeba na ten základ toho liberalismu, který vznikl svého času v konkurenci, dejme tomu feudalismu. Jo. Jedna z věcí, o které oni se snažili, byla demontovat nějakou poněkud zkostnatělou dědičnou vládnoucí vrstvu nahoře. Je to tak. No, tehdy ať Anglie 18. století nebo Francie konce 18. století byla poznamenána tím, že lidi, kteří jejich největší hodnotou byl zděděný titul, tak měli disproporční vliv, řekněme, na politiku. A nějaká privilegia, která si nezasloužili, ta moc se koncentrovala v jejich rukou. Hodně silné to zase bylo v té Francii, která zdá se, že opravdu nedokáže fungovat nějak decentralizovaně a demokraticky. Vždycky se snaží budovat silný stát s centrem v Paříži nebo ve Versailles tehdy. Ale vždycky se snaží mít jedno neuralgické centrum moci a vzhledem k velikosti té země pak ti lidi nutně jsou poněkud izolovaní od těch lidí v provinciích. Ale ono se to do nějaké míry zreplikovalo v současné podobě. Když se třeba podíváte na americkou politickou scénu, jako ohromnou roli tam hrají rodiny třeba Bushů a Clintonů. Jo. Kolik těch lidí už zastávalo nějaké funkce. A teď už zase slyšíme od Clintonů, že by svoje dcery, tu Chelsea, že by chtěli někam umístit do nějakého na co to má kandidovat? Na senátorku?
Myslím si, že ano. Že? Hmm. No a co to je? To je v zásadě nový feudalismus. To je opak toho, o co ten liberalismus usiloval. O nějakou prostupnost společnosti na základě individuálních meritů. Zase začíná hrát roli nepotismus, příbuznost, staré peníze zděděné po několika generacích. To se mně vůbec nelíbí. A myslíte si, že za to v uvozovkách může liberalismus, anebo zkrátka je to tak vyprázdněná floskule, že se hodí jí namontovat na jakékoliv cíle? No, liberalismus nemůže moci, nemoci, je to slovo. Slovo nemá žádným způsobem jako zodpovědnost za to, co se stalo. Já myslím jeho nadužívání, zneužívání. Já si myslím, že je to jednoduché. Je nějaká, lidstvo má nějaké odvěké tendence, kumulovat moc v rukách konkrétních lidí, dost často psychopatů, nějakým způsobem si předávat moc třeba mezi příbuznými, jo? To jsem zrovna teď ilustroval na těch Clintonových a nejsou sami, ono se to děje v té opozici, podíváte-li se na Marine Le Pen, ta zdědila šefoství své neliberální strany po svém otci a už zase tam angažuje svoji neteř, tu Marion Maréchal. Čili to jsou takové univerzální tendence lidstva, nebo poslouchat hodně řeč peněz a podobně. A teď jenom otázka, do čeho to obalujete. No tak v Iránu to obalují do pojmu zbožnost a vláda učenců, že velejáte fakich, jak to navrhnul Chomejný. V Číně to obalí do pojmu jako moudré řízení z hůry za pomoci strany a tady to obalujeme do pojmu liberalismus, protože byla nějaká doba, kdy ten pojem byl populární, ale začíná se projevovat, že ta forma reálná se zase tak moc neliší bez ohledu na to, jaké nálepky tam lepíte. A třeba na samotných volbách jako v zásadě nic moc liberálního není. Když si můžete zvolit opravdu libovolné představitele, tak můžete samozřejmě dospět ke stejnému stavu, jaké má Maďarsko, které se kdo ví, jak k tomu liberalismu nehlásí. A teď tamhle fundamentální rozpor, že ti, kdo se označí jako liberálové, by nejradši byli, aby ty volby končily jedním konkrétním způsobem a produkcí úplně konkrétního typu zákonů a neví si rady s tím, když to obyvatelstvo hlasuje jiným způsobem. To si myslím, že je jeden z fatálních rozporů toho, čemu si dneska říká liberalismus. Pojďme tedy lépe objasnit pojem liberalismus, protože vy, když jste se ve 30 letech považoval za liberála, tak jste k tomu musel mít určité důvody. Co pro vás tehdy znamenal liberalismus a jaké byly ty hodnoty, které jste jednoznačně vyznával? Já mám velmi rád individuální svobodu v různých rozměrech, včetně svobody slova, ale taky třeba svobody podnikání. Což si myslím, že hodně intelektuálů nějak podceňuje tuhle tu skutečnost, ale nějakou míru svobody a nezávislosti vám dává třeba právě to, že není celá republika závislá na jednom šéfovi. Jo? Že si můžou lidi provozovat nějaký druh samostatně výdělečné činnosti a příliš se neponklonkovat pod nějakým jedním panem ředitelem. Když vám vznikne situace, kdy třeba máte strašně centralizovanou ekonomiku, tak i kdybyste měli v tom zákoně napsanou svobodu slova, tak prakticky si na ní málo kdo troufne. Možná nějací důchodci mají i zajištěný ten důchod a nelze jim ho odebrat, ale třeba zaměstnanci se vždycky bojí toho, že budou mít problémy v práci, pokud nemají extra osvíceného šéfa a významné zákazníky. Jo? Šéfa a významné zákazníky. Ale pokud do té míry, dokud by se politici, kteří sami sebe označují za liberály, drželi tady tohohle pojetí liberalismu, tak bych byl stále ještě in. Ale tak podívejme se na to. Neustále někdo generuje nové zákazy a nové regulace. Už i ten živnostník má na krku EET a podobné věci, které vyprodukovala Babišova vláda, kde sedí Babiš v evropské úrovni ALDE, že? A asociace liberálů. Tam bylo jako ano přizváno, že jo? No, jasně. No. To je velmi liberální, jo? Mít online fízla na každém kroku. Stejným způsobem třeba poškodili svoji značku liberální demokrati ve Velké Británii. To byla strana, která dokud byla v opozici, tak se snažila tvářit jako zastánci občanských svobod a podobně.
A když v roce 2010 dopadly ty volby Hung Parliament, že neměli konzervativci většinu a konzervativci byli nuceni uzavřít pětiletou koaliční dohodu s liberálními demokraty, tak přijímání dalších zákonů omezujících svobody britských občanů pokračovalo vesele dál. Ačkoliv ze začátku ti liberální demokraté slibovali, že udělají bonfire, velký požár nepotřebných zákonů a regulací, prakticky to tak rozhodně nedopadlo. Takže... Když jste teď zmínil Británii, zmínil jste hned v úvodu Francii, co je dnes obsahem pojmu liberalismus v Americe? Je i tam zásadní rozdíl? No, tak tam to dlouho znamenalo levičáka v zásadě. A jediné, co není jisté, jestli ten pojem liberál vstoupí úplně pojmu progresiv, pokrokář, protože ta americká levice se čím dál víc posouvá od, řekněme, touhy po nějakém mírně přerozdělujícím státě až po nějaký úplný socialismus. Jedna z věcí, kterou tam ta levice, která se označovala za liberály, silně bojuje a která si myslím, že ji vyžírá zevnitř, je ta identitární politika, která úplně opouští představu člověka jako individua. A začíná ho zasazovat do nějakých kategorií podle jeho vrozených vlastností, čili homosexuál, heterosexuál, bílý, smíšený, jo, a zaměřuje zákony a regulace podle toho, což je teda podle mého názoru druhý apartheid. A jak tohle skřížit se slovem liberalismus, to vůbec nevidím. To je jedna věc. Druhá věc je, že čím dál intenzivněji mobilizují proti klimatickým změnám a to, co prosazuje to lavicové křídlo, které se dřív označovalo za liberály, tak je ten Green New Deal, který by v podstatě znamenal úplné postátnění ekonomiky. S nějakými centrálně plánovanými cíly typu zateplit všechny budovy ve Spojených státech amerických, aby nespotřebovali tolik energie, adekvátně vysoké daně k tomu a tak dále. A to už začíná vypadat trochu jako centrálně řízená ekonomika. A tím pádem i tam už se pomaličku ti liberálové uvědomují, že to označení vlastně je zastaralé a čím dál víc se ta mladá generace demokratů hlásí k označení progresiv nebo dokonce socialist, socialista. To znamená, že teď se možná dopustím trestuhodného zjednodušení, ale znamená to, že liberál je dnes to, co jste označil v Americe, v podstatě levičák, protože to se stalo samozřejmě i v rámci labouristické strany v Británii. Já to tak vidím s několika málo výjimkami. Třeba si myslím, že FDP v Německu se stále ještě snaží držet nějakého klasického liberalismu, ale ono se jim to drží, když jsou v opozici. Jo, to, co nastává za katastrofa, je vždycky, když se strana, která měla i nějaké liberální principy v opozici, dostane k moci jako ti liberální demokraté v Británii, obvykle jdou okamžitě z okna. Jediné, kde je velká výjimka, to je ekonomický rozměr liberalismu na úrovni mezinárodních vztahů. Ano, je jako upřímně míněná snaha odbourávat ze strany liberálů mezinárodní obchodní bariéry. Otázka je, jaké efekty to má na ty země, které se to účastní, a asi nejsem jistý, zda dobré. Protože paradoxně zrovna tohle umožňuje těm extrémně neliberálním režimům, jako je Čína, zaujímat strategické postavení na trzích. A když se podíváme na Evropu, liší se i Evropa v rámci svých národů, v rámci hranic v pojetí liberalismu? Jsou státy, které v podstatě pojem liberalismus skoro neznají. V takovém Španělsku se vám střídají hodně konzervativní struktury, které vznikly dědictvím postfrankistického režimu. Ta Partido Popular, ti lidovci, to byli v podstatě dědici Franka, až na to, že teď se od ní odštěpilo ještě tvrdší a extrémnější křídlo, ten Vox. Pak máte tu levici, která měla vždycky autoritářské sklony, taky se rozdělila na nějaké, řekněme, socialisty na jedné straně a na druhé straně vysloveně fandy Chávese. No a pak máte ty Ciudadanos, kteří zase sami sobě říkají liberálové, ale jedním z jejich ústředních témat je zabránit nezávislosti Katalánska. Tak jak to chcete skřížit s nějakým principem sebeurčení? No. Takže to je zase taková nálepka, kde máte sůl v nádobce a na to máte nalepeno pepř. No.
Nějaký druh liberální intelektuální tradice sice žije v anglosaském světě, ale moc se neprojevuje v praktické politice. S výjimkou právě té snahy o usnadnění mezinárodního obchodu, ale ta otázka je do jaké míry motivovaná pouze ziskem a ne nějakou ideologickou konzistentností. V Německu si myslím, že liberalismus nikdy nebyl silná síla. Tam ta FDP, která se snaží o nějaké liberální pojetí společnosti, v nejlepším případě jako juniorní partner, tak říkajíc přicmrndával a ne moc efektivně CDU, a většinu času byla mimo moc. V Rakousku taky nevidím žádnou liberální sílu, upřímně. A tady v Čechách jako největší zastánci svobodného trhu a svobody individua byly v 90. letech, a od té doby se taky jenom předháníme v to, co zakážeme a co zregulujeme. Tady ve skutečnosti moc silné na tom kontinentě liberální myšlení není. To je v zásadě nálepka, pod kterou se skrývá generování dalších a dalších norem. Takže myslíte si, že tedy je velmi blízko pravdě a skutečnosti polský filozof Dariusz Karlowicz, když říká, že když ta skupina lordů v tom 17. století prosazovala a formulovala myšlenky liberalismu, tak si myslela, že vlastně jsou transplantovatelné na celou společnost, protože si mysleli, že podobně ušlechtilé bude uvažovat každý. Dá se tedy, myslíte si, dnes říct, že vlastně na ty skutečné myšlenky liberalismu zkrátka nemáme? To si myslím, že má velkou pravdu. On to je obecně lidi, kteří generují ideologie, ať už jsou to Angličani nebo Číňani, tak mají tendenci předpokládat, že se dají rozšířit na celý svět. Jsou výjimky, ale i Severní Korea, která přišla se svým čučche, tak se snaží zakládat nějaké instituty čučche v cizině. Jo? Je vidět, že tu ambici rozšířit myšlenky dotyčného směru na celý svět má hodně ideologií. Mají mormoni, mají jehovisti, mají muslimové, no? mají Severní Korea, mají Čína očividně. A asi mají liberálové. Anglie byla velmi specifický případ třeba v tom, že nikdy nebyla příliš zvenčí ohrožena. Nemusela si udržovat ani početné vojsko, ani nějakým způsobem dlouho omezovat občanská práva právě v souvislosti s vnějším ohrožením. To se pak nějaká individuální svoboda pěstuje daleko s nás. To si můžete udržet relativně malý a štíhlý stát. On byl třeba skorumpovaný, anglický stát 18. století byl ohromně skorumpovaný, to když si člověk čte ty historky, tak pochopí, proč prohráli, dejme tomu, válku o nezávislost s Amerikou, ale byl malý. No, skutečně končil někde na vašem prahu a od té chvíle vám nezasahovali do vašich věcí. Tohle se třeba daleko hůř přenáší do společnosti, jako už bylo tehdejší Rakousko, které žilo na hranici s Tureckem, Rakousko, potažmo Uhersko, jako to se to Habsburské soustátí, kde bylo neustále válečné ohrožení, buď ze strany Prusů, nebo ze strany Turků. A vůči němu se nějakým způsobem ta společnost musela mobilizovat a obětovala tomu třeba tu osobní svobodu, jo, nezanedbatelné míře. A zrovna ty opravdu feudální společnosti vidíme, že čím díl bylo někde poddanství nebo dokonce nevolnictví, tím hůř se tam nějaké myšlenky na osobní svobodu prosazují. Ta kultura vznikla v jiném rámci, kde bylo uspořádání společnosti jiné, kde byla spíš nějaká jistota konkrétního místa na společenském žebříčku, ale zároveň nějaká rigidita. Myslím si, že není náhoda, že třeba zrovna v Rusku a na Balkáně nejsou nějak populární myšlenky individuální svobody. A ještě daleko extrémněji to vidíme v případě muslimského světa. No, pokus o transplantaci liberalismu původního, teda to myšlenky individuální osobní svobody, do muslimského světa úplně selhal. Tam si myslím, že kdybyste sebrala všechny přesvědčené liberály, že se vám vejdou do jednoho autobusu. Bude ten autobus aspoň větší než mikro? Možná kloubový, no. Jako ty, které kdysi vozili lidi do fabrik. A není to tak samozřejmě v případě teda obchodu. Tam třeba zrovna jako islám
neklade s výjimkou zákazu úroku, kdo ví, jaká omezení na svobodu obchodování. Jakmile to halal, tak s tím můžete kšeftovat a považuje se to i za docela žádoucí. Obchodníci byli vždycky ctění v arabském světě, jo. Ale ta svoboda myšlení, to je ohromné tabu. Co se týče zákazů, dejme tomu, jenom přemýšlet o tom, že byste odpadli od islámu, to je, nebo dát to veřejně najevo, to je extrémní tabu. A nejenom v těch státech, ale i v těch paralelních společnostech, které vznikají mezi přistěhovalci v západní Evropě. To je hrozně nebezpečné téma, za to hrozí minimálně fyzické násilí. Takže si myslíte, že myšlenky liberalismu, takového toho ryzího, protože se stále ještě snažíme domluvit na tom, co přesně liberalismus dnes ve společnosti představuje. Takže myslíte si, že ty svobodné myšlenky liberalismu nejsou prostě transplantovatelné na muslimský svět? Myslím, že jsou okrajové i v Evropě a mimo západní civilizaci, že jsou naprosto marginální. Že se tam asi nikdy neujmou. Mariane Kechlibare, moc vám děkuji za to, že jste přišel a za to, že jste nám nabídl váš pohled na svět, který je všechno možné, jen ne povrchní. Díky za to. Rád jsem sem přišel. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v pátek 27. září uslyšíte druhý díl rozhovoru s doktorem Romanem Linhartem, absolventem Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého, vědcem, ekologem a autorem knih o včelách a inovativních metodách práce se včelami. A budeme s ním hovořit třeba o tom, jak včelky dokáží nebo nedokáží žít s chemií na polích a všude kolem nás. Poslouchejte nás opět v pátek od 6:30. Bohužel smutné je, že svůj negativní vliv nemá jenom ta chemie, kterou aplikujeme na zemědělské porosty, ale bohužel samozřejmě i ta chemie, kterou hubíme ty parazity v úlu, protože to jsou taky látky neurotoxické, některé jsou bohužel podezírány i z karcinogenních účinků a podobně, ale to, jak dneska vypadá včelařství, je rozhodně souborem vlivů. Nemyslím si, že by to bylo dáno všechno jenom chemií. Já si myslím, že základním problémem nás včelařů je často i nepochopení té včely a chov té včely v podmínkách, které nejsou optimální. Já vím, že to je trošku jako gól do vlastní brány, ale myslím si, že mnozí včelaři nechovají svá včelstva správně. Milí posluchači, uslyšíme se opět brzy a kromě toho můžete své oblíbené hosty poslouchat na našich stránkách kdykoliv. Všechny pořady tam najdete. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.